Strana 12, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu úloha A. Narýsujte úsečku AB. Délka úsečky AB rovná se 8 cm. Sestrojte kružnice. Kružnici K se středem A poloměrem 4 cm a kružnici M se středem B poloměrem 40 mm. Tak abychom si to lépe představili, tak vždy začínáme náčrtkem. Tak zadání vezmeme ještě jednou a budeme tvořit náčrtek. Narýsujte úsečku AB, délka 8 cm. Tak od ruky, žádné pravítko, jenom abychom měli představu. AB a doplníme si tam 8 cm. Tak, to máme tohle. Kružnice K se středem A, poloměrem 4 cm. Tak, aby to tak odpovídalo, 4 cm, to je polovina osmi, takže to bude takhle do poloviny. Střed A, tak spíš šišojit než kružnice, ale dobrý. Tak, K, poloměr 4 cm. A teď K kružnici M se středem B a tady to je v milimetrech, 40 mm, tak to převedeme. 40 mm, 10 mm je centim, aha, to jsou 4 cm. Takže tady ty druhý 4 cm je druhý poloměr, takže tady bude Vlastně stejná kružnice, ta se bude nazývat M, a jde nám vlastně o to, že my musíme narýsovat dvě kružnice, které se budou dotýkat v jednom bodě. Takže já mu dám název, tady bude bod D. Mhm. Takže jo, takže máme představu díky náčrtku. Jdeme na konstrukci. Tak, budeme rýsovat. Vezmeme si pravítko, no tak tady rýsovat nebudu. Tak, to by já potřebuju trošku prostor na to rýsování, jak si myslím, že tady by mi to tak mohlo vyhovovat. Ořezaná tuška. Jo, to by šlo. A teďka začínáme tím tou úsečkou. Jeden krajní bod, bod A. Přikládám nulu, měřím 8 cm, naměřím tak odložím, protáhnu bod. Mám úsečku a B a teďka vlastně dvě totožné kružnice, protože 40 mm jsou 4 cm. Tak, vezmeme si kružítko a do kružítka vložíme 4 cm. Tak, hrot k nule a tuhu ke čtyřce. Mám? Dobře. Pravítko dám pryč. Kružítko nehnu s tím roztažením. Tak a tohle to by měla být. Hezky. Tak tohle to by měla být kružnice. Kružnice K. Já si ji zrovna popíšu. No a teďka vezmu kružítko, nehnul jsem s ním, zapíchnu do bodu B, no a teďka jsem zvědavý, jak budu výborně, fakt perfektní. Tak, kružítko dám pryč, popíšu, to je kružnice M a tady, já to ještě naznačím takhle tím křížkem je bod D, opravdu bod dotyku, tohle byla paráda. Tak, zápis. Z jako zápis. Takže jsme narýsovali kružnici K se středem A poloměrem 4 cm a ještě jsme narýsovali kružnici M se středem B no a vlastně poloměrem také 4 cm a kružnice, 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 k, m, se dotýkají do t, v bodě, D, výborně. Tak já si myslím, že jsem rýsoval velice přesně. Na tohle jsem hrdý. No a doufám, že se vám ta úloha podaří narýsovat stejně hezky jako mě. No a na to Bčko a Cčko se můžete těšit na v dalším videu.